Ahoj kamarádi, minule jsme si slíbili, že budeme natáčet v pivovaru. Dneska jsme na plzeňském Čechurově, i když všude uvidíte na internetu, že je to pivovar v plzeňském Koterově. Jsme u plzeňského Bandity. Vidíte nádhernou budovu pivovaru. Ano, opravdu pivovaru. A my jdeme za Sádkem Tomášem Nožičkou. Zjistíme, jestli nás někdo očekává. Ahoj Tomáš. Čau Petře. Pojď dál. Představila Sládka Tomáše Nožičku. Tomáši, přijedeš na Pivo a Rock? Určitě, moc se těším na to. Budeš čipovat všechny druhy svých piv? Můžu ti slíbit, že budu čipovat úplně všechno, co mám. S úsměvem. Já to jinak neumím. Nacházíme se ve skladu sladu. Tomáši, mě vždycky zajímalo, kolik je potřeba na výrobu piva sladu. Petře, liší se to pivovar od pivovaru. Tady já na 500 litrů světlý vanáčky potřebuji zhruba 100 kg sladu, což jsou víceméně 2 tyhle velký pytle. Informace pro ty, kteří mají rádi biostravu a zdravou stravu. Potřebujete vypít 1000 piv, abyste do sebe dostali metrák obilí. 1000 piv. Kolik je potřeba chmele? To mě taky vždycky zajímalo. Na klasický ležák, na těch 500 litrů, víceméně zhruba 1,5 kg. A tohle je chmel? Tohle je chmel, no. Úplně to jako granule pro knedlíky, co jsme vždycky měli doma. Je v tom něco přidaného, nebo je to opravdu? Ne, je to čistě rozhrnutý a slisovaný chmel. Takže tohle je 1000 piv. Teď ještě voda. Heslem klubu malých pivovarů je šetři vodou, dej si pivo. Tady mám 2 litry vody a přesně tolik potřebujete na výrobu takového množství piva. 1,5 litr? Takže to. Děkujeme, uvidíme se v depu na akci Pivo a Rock. Zůstaňte v pivu. Nebuď štěstí.